Dva, dva. Tady, a to, hrál jsi tohle verzi už? Nehrál jsi to? Jo, hrál. Jo. Hrál se, je to zapařbu. Tady se mi právě líbí, že ty démoni skalují hrozně pomalu. Čtvrtý hráč ve Verko, máš stavit aury, ty z toho máš nějak 5% bonus. Jo, aury no. A máš to, když těch aur máš i nějaký income bonus svojí, prý. Máme novou taktiku, hej, 4 od nás jdou income prostě. Jo. Akorát ty aury tady potřebuji. To je asi hodně špatný, že? Akorát ty aury potřebuji. Tyvo, jak chutí jeden náš tým. Nice. Čorku, mačkej! Já už to nebudu hryparovat! Mačkej mi hana. Jeď tam jdu! Jo. Jeďte ten inkam. Třeba budete mít velký mikam, no. Velký mikam, jo. Jo, velkého mikama. Ačkáš mi hada. Proč mu Mika to nedává, vole? Možná by to chtěl aspoň pár věžek. Aspoň jednu věžku, nebo tři, nebo tak nějak. Proč mu to nedává? A dávám, ticho. To jednu věžku tam postav. Ty tady postavím věžky, úplně na pohodu. To je v klidu. Žádný stresy. Ne, že bych ti nevěřil, já tam jdu položit. Ne, že bych tě věřil. Ne, pohodě. Pohodě. Pohodě, dívej, úplně na easy. Já na pohodu. No, vidíš. Já už postav Water Elementál, je to tam splešil. Já se jdem na easy. Co? Ty nebudeš podporovat, jo, své teammatey. Já mám říkám si tlačítka, tady musíš tlačit. Je takhle, ty přitom budeš jíst, jo. Mhm. Počkou, mačkám Ečko pořád. Jo, jo, přesně tak. Nice, díky za auru. Tam tahá tripperem o to inkam, no. No, já jsem poslední v inkamu. Jako ty water elementále by to chtělo. Já už budu stavět. Ne, nahoře, jo, nahoře. Ale hovno. No, pro moji smůlu mám bejsku hnedka na začátku. No, to je nevadí, to je nutná oběť. To oni postojí hrozné, hrozné rachoty. No, teď já taky. Ten, jo, to. Teď já taky, orky, jo. Teď já posílám grunty, vole, mi dávno. No, já taky. To je nice. A postavit si těch kdeží, no. Miko, postavit si kdeží, tak jo to nebrání. Ne, nemůžeš pasovat, radši jak budej dovat. A už posílám červený grunty na ty čuky, ale... Cože? Tak kapuj vešky teda. Tam Aziat, já jsem na tyhle ty věci extra. A já už taky posílám červený grunty. To se ti říká, když u toho nejíš, ty jo. Jo no. To je už to tak... Jo, už jsem upoval ty. Mám minometčíky. Jenom? Já tam mám, vole, tyčku. Nám mazal Kinga, má. Mestre. Kámo, moc to tam nedáváš, ty vole, hoře. Dávám. Zabij na ranu. Ty piču dáváš. Zabij na ranu, ticho. Aspoň nějaký vešky potřebujete, že jo? Tak já říkám, stavte za mě, že jo? No vidíš, takhle se to dělá. Tam máte kněze, vidíš, jedna veška silná a vyřeší všechny problémy. Ty to je moje veška! Však? Já tam mám taky kněze. Vidíš, pane, bez problémů. No, archerky jeden. Budu mít taky prýsty. Ne, blbej touchpad, něco se skočilo. Postav to. Konečně už můžu zase posílat. Hele, mám hrozně malý inkam. Nažeš. Ale ty, ty jsou trošku nastakovaní ty jednotky, ne? Vidíš to? Se tam trošku bukli. To je nice.
A je čas na nekromance, že hoši? Tohle bys nějak jdete teda? Já když jedu inkam a... Tak jo, tomu nevěřím ty vole, jak to už nám jede. Jo, věř tomu. Ani píču. Věř tomu vole, pak zjistím, že nemám bázi. Ne, věř tomu. Docela štěstí, že jsem... Já nejsem ve vůbec. Verena je takový menší rozdíl mezi náma, ne? No. No a těma ostatníma. Tak já jim, víš? No, to je dobrou chuť. Co... Děkuju. Ale já potřebuji jenom trošku a budu mít taky ty taureny. Potřebuji jenom trošičku. Pojď. Nice. Mám headquarters. Ale už jedu ty za 5000. Já taky, pojedu. Pojedu. Může jít nekromancery. A my nedáváme nekromancery, takže to stačí. Ale tohle, nice. Jste nekromanci, no. To je nějaká rychlá hra, ne? To je hra něco profíci. Můžu s těma lidi kam. Repare, ty to hraješ, vole, jak korejskou válku. Co? To je hrozný profíci. Už to se krajím tady na tom mojem bodě. Hurá, já se můžu posílat. Už můžu dávno posílat. Přeposíláš. No. Já se omlouvám, já jsem vůbec neupgradoval. To nechtěl upgradovat. Ale to je v pohodě, já posílám. Ty archerky jsem nechtěl upgradenout, ale nevadí. Já už jedu kolem jeho šínce. Ne, jsi překlík. Chyba ten slonk jak válí ruchu. Jo no. To se také hrozně. Hrozně rychle. To výstěnej ty vole. Takhle. Ty vole, archerky budu muset stavit. Tohle. V pohodě. A... Oni teprve jedu. Vej, pot. To jsem já, sundu. Cože, ty čupky už mají taky antresky? Wow. Proč nám procházejí golemové? Ale teď přichází ten nejlepší. Já už taky posílám huntersky. Potřebuji co nejrychleji udělat Illidana. Jo no, to je právě dobrý, rešnout Illidana. To je hodně silný. Nemáme problém, nám prochází golemové. Repare, ty mi kraješ goldy, ty švině. Já jsem ve špatným. Posílej aspoň, ty nemáš income, repare, dělej. Posílej. Repare. Já to pokryju. V pohodě, já posílám shady. Posílej, repare. Ne, já teď musím upovat. Ne, ty mi kradeš goldy, posílej. Tak v pohodě, já posílám. Já to pokryju, repare, dělej. Já teď posílám, v klidu. No tak mi nekrať goldy a posílej. Teď posílám. Tak mi ne... Ty tady máš archerek a kradeš mi goldy akorát. No byť jo, to je schválně. To je blbá. Ty řek, jak to stavíme do tebe. No ale ne archerky, ty máš hrozně range. No to nevadí. Tak se menší tvede ty. Tak v pohodě, už posílám děti. Nice. Já tam pošlu pár Illidanů. A už máme Illidana. Tak je čas poslat toho čuráka za 200 tisíc. No, někdo skapal, ne? No, někdo skapal. Ty vole, tak já posílám už toho čuráka za 200 tisíc. To je dobrý si nastakovat tady. Proč? Si poslal víc zároveň. Nás zničili jednotky, který jsem posílal před 5 minutama. To jsme vyhráli, jo. Ty vole, já už jsem na ně posílal tu nejdražší jednotku, oni tam týpali na Illidana. No právě, já jsem posílal jenom děti. Víš co nás zničilo? To byli. Nás zničili Illidani, WTF? A ty vás zabili Illidani a posílal jsem tomu Sarkira. Vole, a já už to tam posílám taky a vždycky jsem posílal Sarkira se, vole, oni nás zničí Illidani, WTF? Hej, čus, hej, prosím vás, máte někdo nějaké zkušenosti, někdo z vás z G2Way?